Vítejte u dnešního make-up tutoriálu Jarního králíka. Původně jsem chtěla toto líčení udělat na Velikonoce, ale jak vidíte, trošku jsem to nestihla. Ale nevadí, uděláme z něj králíka jarního, který by se na květen rozhodně hodil. Dnes začínám s již naneseným make-upem a zamaskovaným obočím. Detailnější video, jak na to, vám dám do odkazu nahoru. Do středu obličeje jsem nanesla bílý korektor pro rozjasnění a do vnějších částí obličeje jsem naopak nanesla konturovací tyčinku pro dodání stínu. Nyní za pomocí několika hnědých matných stínů začnu vytvářet jemné stínování kolem rtů, abych simulovala pěkně kulaťoučké králičí tvářičky. Nebo jinak řečeno, ještě víc zvýrazňuji svoje kulaťoučké králičí tvářičky. Pokračuji s vystínováním u kořene nosu a ze spodní strany špičky nosu. Po hnědém stínu použiji kombinaci růžového a červeného, kterou nanesu na špičku nosu jako čumáček a opět ke koření nosu. Také jsem se rozhodla trochu stmavit vnější koutek oka ze spodní části, abych si opticky změnila celkový tvar očí a nepůsobila tak lidsky. Nyní bílým matným stínem pokryji celá horní víčka. Ještě malé dodání výraznější barvy na čumák a můžeme se pohnout na černý stín. Ten nanesu do nejhlubší části nosních dírek. Černou vodouředitelnou barvou a velmi tenkým štětcem stmavím spodní část špičky nosu a protáhnu linku směrem k hornímu rtu. Rovnou ten celý horní red barvou vyplním, můžete samozřejmě použít místo toho černou rtěnku. Taky nakreslím pár teček těsně kolem nosu a samozřejmě nezbytné fousky. Obličej je zatím hotov, přesuneme se na dekolt. Na dekolt jsem se rozhodla udělat výraznou jarní kytici různých květin. Tady bude asi nejlepší nekecat vám do toho a nechat vás koukat, protože v případě těchto výraznějších bodypainting obrázků je to občas lepší. V zásadě mám ale referenční obrázek a postupuji jakoby ze zadu dopředu, takže kreslím nejdříve věci, které jsou nejvíc v pozadí a postupně přidávám další a další vrstvy. Když mám květiny hotové, nakreslila jsem kolem i tři roztomilé včelky a doplnila je o kreslené tečky představující jejich let. Bílou barvou dodám květinám odraz světla a tím celý obrázek začíná dostávat prostor.
a jako obvykle po světle přichází stín. Ten jsem vytvořila matným hnědým stínem a vytvořila stínování většinou ze spodní části všech květů i kmene a také jsem opticky oddělila ty horní květiny od zbytku. A to je celý bodypainting hotový. Ještě se vrátíme na obličej a doděláme zbytek. Do očí jsem si nasadila růžovo-červené čočky a na hlavu poté bílo-červenou paruku. Řasy si nabarvím bílou linkou na oči, abych podpořila ten vzhled bílého albínského králíka. Taky jsem vytvořila malý odlesk světla na vrcholku čumáku. Na hlavu si nasadím tuto korunku vytvořenou z umělých květin, kterou jsem dělala kdysi dávno pro nějakou jarní vílu a doplním ji chlupatými králičími oušky vytvořenými z kousku kožešiny, kterou jsem přilepila tavnou pistolí na čelenku. Posledním detailem je vybarvení ostře růžovou rtěnkou spodní red a králík je oficiálně hotov. Já doufám, že se vám líčení líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát video like a pokud ještě nejste odběratelem, stát se jim můžete kliknutím na tlačítko pod videem nebo logo kočičích očí vpravo v rohu. Já vám moc děkuji za dnešní zhlédnutí a budu se na vás těšit u dalšího videa. Zatím ahoj!